Dobrý den. Dvě významná kulatá výročí novodobých českých a československých dějin, která v kalendáři od sebe dělí 3 dny, ale fakticky 60 let. Včera to bylo 80 let od okupace Československa nacistickým Německem v předvečer druhé světové války a v úterý to bylo 20 let od přijetí Česka do Severoatlantické aliance, tehdy spolu s Polskem a Maďarskem. Význam těchto událostí a jejich přesah k dnešku budou témata politického spektra, které právě začíná. Našimi hosty jsou Petr Cibulka, lídr strany Volte pravý blok www.cibulka.net. Tak se toto uskupení celým názvem jmenuje. Dobrý den. Dobrý den. Jiří Hynek, zakládající člen strany Realisté. Dobrý den. Dobrý den. A Petr Krátký, místopředseda monarchistické strany Koruna Česká. Dobrý den. Dobrý den. Tak pánové, půjdeme chronologicky, tedy březen 39, okupace Československa. Čím pro vás toto datum, toto výročí, tato událost je ještě i po letech, vedle dalších velkých událostí, které následovaly v roce 48, 68, 89 nebo třeba 93, z nich České republiky samostatné, tedy význam roku 39, okupace Československa? Pro mě je to v podstatě nejtragičtější den v našich dějinách, ač byl důsledkem těch událostí, které se staly již předtím. On byl jenom důsledkem. A pro mě je to takové memento toho, že se musíme postavit zlu do té doby, dokud není příliš silné. Tak to ještě rozvineme. Pan Cibulka na úvod. Já mám na to naprosto stejný názor. Já si myslím, že základem bylo rozbití Rakouska-Uherska rukama ruských fízlů Masaryk, Beneš, Kramář a takzvaní muži 28. října. To je vaše vidění, to byl samozřejmě, základ. historie a jenom historických potom postav. to by jenom logické následky tohoto činu. Ano, a pan Krátký? Tak pan Cibulka to řekl v podstatě za mě. Skutečně ta chyba nastala ve fragmentaci střední Evropy. Ano. A slovy Winstona Churchilla žádný z nástupnických států bývalého Rakouska-Uherska nebyl schopen svým obyvatelům zajistit trvalou svobodu. Ano. Tak a když tedy půjdeme dál, a pan Hynek možná se toho už dotknul, jedna z kardinálních otázek celé české historiografie, celých novodobých dějin, o níž se diskutuje a vedou spory od hospod až po vědecké ústavy napříč generacemi. Mělo se tehdy Československo v roce 39 Německu vojensky bránit? Proč ano, proč ne, co by to řešilo nebo neřešilo směrem k dnešku? Já bych se nechtěl pouštět do nějakých spekulací, ale já bych na to odpověděl slovy jednoho Poláka, s kterým jsem kdysi diskutoval, a on říká, víš, vám zůstala Praha, nám zůstala čest. Ono to není o tom, jestli bychom se ubránili, ale jestli jsme měli se bránit. Ano. A to je ta klíčová Ano, to otázka. vy tedy odpovídáte? Já bych se bránil. Já to považuji za zradu na našich občanech, protože velmi důležité je vůle. Vůle svobodného lidu a ta vůle byla bránit se. Mám stejný názor na věc a navíc se domnívám, že ta banda ruských fízlů, Masaryk a spol, udělali všechno. Bez těch přídomků, abychom se bavili k věci. No, já mluvím k našim voličům. Až budu mluvit jménem generálního ředitele České televize, tak budu mluvit jak ruský fízl, ale teďka budu mluvit k voličům. Ale my nejsme propagandistický pořad vaší strany, my diskutujeme o tématu. Ale nestrácejme tím čas. Ale já mluvím že za bychom naši měli politickou mít stranu. určitou míru úcty. Tak. Ne, ke zločincům nikdy. Vy budete mít úctu ke zločincům a já ke slušným lidem. Dobře, pane Cibulko, ale bavme se věcně, úkoly. čili bránit se, nebránit se v roce 39 vojensky. Protože jsme byli zarazeni už koncem Rakouska-Uherska těmito lidmi, o kterých teda nesmím mluvit, ruskými fízly, kteří rozeštvali všechny naše sousedy, kteří dokázali rozeštvat všechny národnostní menšiny, dokonce i Slováci nakonec se od nás rádi odtrhli, tak samozřejmě dlouhodobá úspěšná obrana za těchto podmínek nebyla možná. Protože když se porovnáte, tak Maginotova linie byla Francií, která byla 10krát silnější než my, budována od roku 1929. My jsme začali budovat svoji Benešovu linii 3 roky před Mnichovem. To je totální selhání takzvaných elit. Totální selhání. Takže měli jsme Dejme slovo panu Krátkému. Dobře, prosím. Krátce a stručně. Krátce pan Krátký, ano. Tak.
Vojensky to bylo nesmírně obtížné. Rozdělil bych fázi prezidenta Beneše, prezidenta Háchy. Ten zbytek toho našeho území byl obtížně bránitelný vojensky. Ta operace by nedávala vojenský smysl, byť byla naplánovaná jako ústup a partizánská válka, ale nicméně minimálně symbolický odpor jsme v každé fázi klást měli. To, co to spáchalo na naší pověsti u ostatních států, to, co to spáchalo na duších našich občanů, kteří tehdy chtěli bojovat, tehdejší všeobecná mobilizace a český voják tradičně byl dobrý voják. My jsme měli vynikající výsledky jako členové rakousko-uherské armády. To je část, o níž se obvykle nemluví, obvykle se mluví o legionářích, ale že jsme měli velitele leteckého nebo námořního letectva narozeného v Praze. To jsou věci, které se pomíjí. Čili ano, bojovat jsme měli, a to nikoli z vojenských důvodů. Vojensky to nebylo udržitelné, ale z těch politických a morálních důvodů ano. Já vlastně bych to ještě rozvinul trošičku dál. Všichni tři už jste se toho dotkli. A sice, jestli se tehdejší československá vláda nebo vlády, protože oni se poměrně střídali v té době, jestli se dopustili nějakých chyb, že se vůbec k Mnichovu dospělo. Nebo jestli to bylo podružné a vlastně nehrálo to žádnou roli, ty případné chyby, v té situaci, do které jsme se dostali. Pan Cibulka se hlásí, ale v této věci, ano? Jeden z mnoha zločinů té garnitury, o které se nesmí mluvit, bylo to, že jsme nepřevzali 700 let osvědčený model Švýcarské konfederace, kdy občané rozhodují v referendech, Švýcarsko je decentralizované, včetně národností, takže nikdo nikoho neutlačuje. Všechny národy ve Švýcarsku jsou spokojené. Ale Švýcarsko má i nejlepší armádní model, kdy všichni Švýcaři prochází velice krátkou vojenskou službou a odchází do civilu s kompletní výstrojí a výzbrojí. Proč odpovídáte na moji otázku? Odpovídám na vaši otázku. Dobře. Kdyby Československo bylo postaveno od začátku na švýcarském modelu, měli jsme tady 3 miliony ozbrojených občanů, dobře vycvičených, připravených bránit a s láskou by za tuto zemi bojovali. Ale tím, že tyhle vlády vytvořily monolitní systém, kde se většina národů cítila utlačena, tak pak samozřejmě nebyl nikdo, kdo by byl ochoten, teda kromě Čechů a Moraváků, kdo by byl ochoten umírat za takový stát. To je vina tohoto režimu, těchto vlád. Dobře, děkuji, pan Krátký. V době podpisu Mnichovské dohody Německo nebylo připravené vést válku. Naše armáda byla bojeschopná, v tu chvíli jsme se měli bránit. V momentě, kdy si Hácha nechal vnutit kapitulaci, už mám za to, že bylo vojensky pozdě. To bylo neudržitelné. Bylo pozdě. Ale Mnichov jsme si neměli nechat vnutit. No. A pan Hynek? Souhlas. Opravdu v době březnu 39 jakýkoliv odpor byl marný, ale to rozhodnutí, to klíčové, které jsme udělali, bylo vlastně odstoupení Sudet. Jaké chyby se v minulosti udělaly, ono se to těžko hodnotí. My jsme byli mladá republika, která si svoje místo musela vybojovat od prvního dne, kdy byla vyhlášena, musela bojovat s německými menšinami, s Polskem, s Maďarskem. Ono se velmi... Pane Cibulko, víte, já o vaší odbornosti v oblasti bezpečnosti velmi silně pochybuju, protože to, co tady říkáte, je spíš humorné. Ne, já sám patřím... Já nejsem ruský fízel, já můžu mluvit pravdu. Tak mě neskákejte do řeči. Ono velmi těžko, potom se jedná se svými sousedy, když máte takové rozašené vztahy. Nicméně národ bojovat chtěl a já si myslím, že když národ je ochoten bojovat, tak by mu měla ta politická garnitura naslouchat. Víte, ale vy říkáte, že se Československo potýkalo s německými menšinami. Ono vlastně, to se trošku pomíjí. Ona to nebyla menšina. To tehdejší Československo bylo obsahově úplně jiným státem než dneska. 3,25 milionu Němců, to byl druhý nejpočetnější národ. Víc než Slováků. Víc než Slováků, kterých byly asi 2 miliony a vlastně Slováci nebyli vykazováni ani jako samostatná národnost. Ti byli v rámci doktriny čechoslovakismu v kolonce Čechoslováci. Takže ono i to rozhodování uvnitř takovéhoto státu, kdy to byl čtvrtina obyvatelstva byli Němci, tak bylo asi trošku jiné, než to posuzujeme dnes.
Tak samozřejmě svět není černobílý a ani tehdejší rozhodování ano, ne. Bylo to vybírání ze dvou menších zel, nehledě na to, že naši spojenci v podstatě nás obětovali, což je nediskutovatelný fakt. A možná, že kdyby nedošlo k okupaci českých zemí a následné válce vůči Polsku, kdyby Německo napadlo Polsko, tak ty, kteří podepisovali dohodu Mnichovskou, jako je pan Daladier nebo pan Chamberlain, tak dostali Nobelovu cenu míru. Ale nicméně já se na to musím podívat z pohledu českého národa. A z pohledu českého národa já si nedokážu představit, že bych se nebránil přesile. Kdyby někdo napadnul moji rodinu, ač by byl o hlavu větší, tak já přece neřeknu, no jsem o hlavu menší, nemám sílu, nebudu se bránit. Pokud rozeštvete všechny menšiny, pokud je budete utlačovat, pokud rozeštvete státy, s kterými sousedíte, pak koho chcete získat jako spojence proti Německu? To byla dlouhodobá politika 20 let, kdy jsme si znepřátelili, koho jsme si mohli znepřátelit, toho jsme si díky Masarykovi a Benešovi znepřátelili. To jsou ty tragické strategické chyby, za které jsme pak zaplatili. Čili to vidíte jako jednu z chyb? Dlouhodobá chyba. Ta doktrína čechoslovakismu, ano, která přivedla ano. Československu až k Mnichovu? Ano, ale já mluvím primárně o té švýcarské konfederaci. Kdyby Němci měli své kantony, Poláci měli svůj kanton, Maďaři měli svůj kanton, tak tady by byli všichni spokojeni. Pan Krátký. No, jenomže kdyby se nepoužila ta účelová lež o dvou větvích společného československého národa, tak by se těžko dalo uskutečňovat právo na sebeurčení toho národa na umělém území od Aše po Užhorod. No, takže každý stát pro svoje ospravedlnění vytváří si nějakou legendu. V tomto případě to byla legenda o společném národě. Švýcarsku by to vyřešilo. No, já si to úplně nemyslím. Já si myslím, že chyba byla opouštění politického režimu s nevolenou hlavou státu. Volená hlava státu vždycky zastupuje pouze zájmy těch, kdo ho volí a nemá ten potenciál sjednocovat svoje obyvatele. Habsburská monarchie trvala stovky let, král byl králem všech, potažmo císař. Jenom bych to doplnil jednou větou. Naprosto souhlasím. Rakousko-Uhersko to byla světová mocnost, křesťansky orientovaná, která nás bránila stovky let před Německem, Ruskem a islámem, Tureckem. My jsme ji rozbili a teď jsme naprosto bezbraní, včetně dnešní doby, proti Rusku, Německu a islámu. Já si myslím, že bychom se měli vrátit od toho, co bylo v roce 1918, tomu, co je dneska. No ale to pořád pokračuje. My nejsme v nějakém historickém pořadu. Pro mě okupace zbytku českých zemí a vytvoření protektorátu Čech a Slezska, Čech a Moravy, Mähren, tak je vlastně jenom důsledek. Tragická situace v našich dějinách, ale důsledek neochoty se bránit. Celou novodobou historii Československa i Česka se vine, a teď s odpuštěním hořekování nebo výčitka, jak nás spojenci nechali na holičkách, jak nás zradili. V letech 38-39 západní spojenci, v roce 68 spojenci komunistického československého režimu, kteří vlastně sami nás přijeli okupovat. Ale jakým spojencem je Česko dnes? Je spolehlivým spojencem, když dlouhodobě neplní závazek člena Severoatlantické aliance, nedává 2% HDP na obranu, když tu z úst politiků zaznívá kritika účasti Česka na zahraničních misích, že na nich nemají umírat čeští vojáci a přitom sami jsme to vlastně očekávali, že někdo bude umírat pro nás, pro Česko, pro Československo. Tak jak spolehlivým spojencem Česko je? Já jsem přesvědčen, že Česko je spolehlivým spojencem. Přesto všechno, co jste tady říkal. My jsme ten nedostatek ochoty investovat na vlastní obranu, protože ve skutečnosti to není závazek. Ty 2% HDP na naši obranu není závazek vůči našim spojencům, ale je to závazek vůči naší vlastní obraně. Abychom byli schopni plnit článek 3, to znamená myslím tím článek 3 smlouvy o Severoatlantické alianci, což znamená zajistit vlastní obranu, ať už individuálně nebo kolektivně. A to neplníme. Na druhou stranu jsme měli vyšší účast v misích, byli jsme solidární, ale to není rozhodnutí vojáků, to je rozhodnutí politiků. Mně opravdu u některých politiků vadí, že byli ochotni hlasovat
pro vyslání našich vojáků do mise a zároveň půl roku na to výrazným způsobem kritizovali. To je prostě nefér. Velmi legitimní by bylo, kdyby politická garnitura, která řekne, nepůjdeme do mise, toto přenesla na půdu NATO, tam vysvětlila, proč nechceme, vysvětlila třeba to, že 17 let vedená válka, která nevede k cíli, není přesně to, co by Afghánistán potřeboval. To je legitimní, ale není legitimní zvednout ruku pro vyslání vojáků a zároveň kritizovat toto vyslání vojáků. To není vojenské rozhodnutí, to je politické rozhodnutí. Pane Cibulko. Já bych chtěl říct jednu věc. V čele České republiky jsou pouze ruští fízlové. Každý si to může zjistit kyvadlem. Ano, prosím, abyste to udělali, přátelé. Za této situace se nemůžeme divit, že Česká republika neplní své závazky vůči NATO, že neplní své závazky k obraně českého národa, protože máme Že vám do toho vstupuje. Je třeba říci, že z 29 členů Severoatlantické aliance závazek plní 5 zemí. Spojené státy, Británie, Řecko, Estonsko, Lotyšsko. To je tragické. Ale chtěl bych říct jednu věc. Pokud 200 nebo 300 tisícovou armádu dokázal tento režim zredukovat na 4 tisíce bojeschopných vojáků, dalších 20 tisíc jsou úředníci, tak prostě to je vlastizrada. Je zbytečné mluvit o našich závazcích vůči NATO, pokud nejsme schopni ubránit ani Humpolec. Takže musíme změnit režim, zbavit se ruských fízlů a pak můžeme vybudovat obranu státu, která bude schopna ubránit náš národ. Samozřejmě já bych uvítal... Vy zpochybňujete kvalitu české armády? 4000 armády ubrání Českou republiku budu zpochybňovat 24 hodin denně, pane redaktore. 4000 armádu. To je přece otázka zadání toho, co ta armáda má dělat. A dnešním zadáním armády není bránit území svrchovanost. Ale to je by to formálně mělo tak být. Ale my od konce 90. let tu armádu budujeme spíše jako expediční sbor. Je to náš vklad do toho systému kolektivní bezpečnosti. Jsme ochotni se účastnit misí a jaksi těch akcí na to více než někteří jiní. Čím si kompenzujeme do jisté míry politicky tu úlohu černého pasažéra, který si neplní ty závazky vůči těm povinnostem. Já bych chtěl říct, že systém kolektivní obrany státu nemá v současnosti alternativu. Představa, že na to rozpustíme a budeme si každý bránit ten kus toho území, je lichá. My máme historickou zkušenost se systémy a aliancemi, které nefungovaly. Před Hitlerem nás neochránila Malá dohoda. Naše účast ve Varšavské smlouvě, myslím, že jsme s ní vystřízlivěli v roce 68, takže to nám nepomohlo. NATO má ten potenciál naší svobodu chránit, pokud si na sebe vezmeme určitou část toho, co máme sdílet a budeme právoplatným členem. Můžu na to reagovat? Já si dovolím opravdu repliku, protože není pravda, že není úlohou naší armády bránit naše území. Protože obrana naší země je jednou ze základních úloh vlády České republiky. Jakou formu ona volí, tak samozřejmě je na ní. To, že je to postaveno na kolektivní obraně, to je svatá pravda. To je pravda. Na druhou stranu bychom si měli říct, kdybychom nebyli součástí tohoto celku, tím myslím na to, co by to znamenalo z hlediska finančního zatížení, co by to znamenalo okamžitě obnovení zpátky základní vojenské služby. A ač já jsem zastáncem toho, aby každý muž této republiky prošel aspoň elementárním výcvikem, tak přesto by tyto kroky měly být první a pak teprve diskutujme, jestli být samostatně nebo být součástí nějakého celku. Takže NATO v současné době je pro nás nezbytné na naši obranu, ale bavit se o tom, zdali obnovit nějakou elementární formu základní vojenské služby, která by umožnila mít zálohy, protože my vlastně pracujeme bez záloh. My máme mírovou armádu, to znamená armáda, která zabezpečuje ty nejelementárnější schopnosti. Ale nemáme armádu, která by byla schopna boje. No to není boje, nějakého většího konfliktu válečného stavu. Tam se opravdu bez pomoci jiných zemí neobejdeme. Ostrá fáze třetí světové války vypukne v Evropě v roce 2025. V roce 2020... z čeho, pane Cibulko? Psychotronicky. To si každý zjistí kyvadlem bez sebe menších problémů. V roce 2026 opustí poslední američtí vojáci Evropu. Jestli jste četl včerejší článek o
tom, jak Trump chce v podstatě pod pláštíkem zdražení stáhnout Američany zpět do Ameriky, tak je vám to jasné. A v roce 2027 se na to rozpadne. Takže pokud tohle víme... Říká kyvadlo. Samozřejmě, to si každý ověří psychotronicky. Pokud by někdo nevěděl, tak toto je kyvadlo, tím to snadno zjistí. To už všechno máme za sebou. Pane. Takže pokud tohle víme, tak je nesmyslem obelhávat lidi s tím, že se o nic nemusí starat, že na to nás ubrání. Ano, ale... Naopak, jestli se neubráníme sami, jsme ztraceni. Tak a je tedy dnešní NATO zárukou, že se něco podobného jako v roce 38, 39 nebo v roce 68, že se něco takového už nemůže opakovat? Je Aliance severoatlantická toho zárukou? O absolutní záruce, víte, platí základní přísloví, hledáš-li pomocnou ruku, najdeš ji na konci svého ramene. Ano, já bych spíš položil otázku. Máme v současné době při zrušené základní vojenské službě, při velikosti naší armády, možná i při ochotě mladých lidí bránit svou zemi, jinou alternativu nemáme. Takže neboli je dobré být v NATO? Máme. Já jsem přesvědčen, že je dobré být v NATO. A je to dobré proto, protože když se podíváme na historii NATO, tak nikdy neproběhl žádný vojenský konflikt na území členské země NATO. Z tohoto pohledu, chci-li být pragmatik, a jsem pragmatik, tak se vyplatí v tomto svazku být, protože když to vydrželo takto dlouho, tak doufáme, že to vydrží ještě nějakou dobu. Na druhou stranu, a to si taky řekněme, omlouvám se, pane Cibulko, NATO dnes je jiné, než když do něj Česko před těmi 20 lety vstupovalo. Tehdy to pro nás bylo přijetí zpět do západního demokratického společenství za situace, kdy Česko ani nebylo členem Evropské unie. Jakkoliv rozdílný názor na to můžete mít. A dnes má na to mezi tím 29 členů. Členskými zeměmi jsou státy jako Albánie, Černá Hora, Turecko. Islámské Turecko je jiným státem, než možná bylo v minulosti. Hodně jiným. Čili jestli je tato aliance tou zárukou, tou hodnotou, kterou byla, když do ní Česko vstupovalo? NATO je dneska stejně infiltrováno jako Varšavská smlouva. To jsou naprosto ekvivalentní spolky. Takže já s váma souhlasím, že zůstat v NATO, dokud to půjde, ale počítat s tím, že přijde doba, kdy NATO nebude. A proto mluvím o tom, že pokud nebudeme kopírovat zkušenosti Švýcarské konfederace, která má několika milionovou armádu připravenou bojovat za Švýcarsko, tak zkáza NATO bude i naší zkázou. My musíme sledovat obě dvě linie. Obě dvě. Pane Krátký. Já si nemyslím, že cesta švýcarské domobrany je to, co bychom teď rychle měli zavádět. Jaká je mám za to, že alternativa? podle mého názoru naše členství a aktivní role v NATO nemá alternativu. No ale 4 000 vojáků nemůže nic ubránit. To nic nemění na tom, že máme aktivně pracovat s dobrovolnými zálohami. Ta ochota těch lidí se účastnit obrany vlasti, ta nezmizela, ta tady je. A na těch dobrovolných zálohách je vidět, že když se s tím pracuje, tak se to daří. A já znám řadu kolegů, kteří jsou členy těchto dobrovolných záloh a namísto, aby někde vydělávali prostředky nebo se věnovali rodinám, tak se cvičí v tom, jak tu vlast bránit. Jo, zpátky jenom k tomu, co říkal kolega. Já netvrdím, že armáda nemá bránit svoje území. Já říkám, že česká armáda na to koncepčně není od konce 90. let připravovaná. Není to její zadání. To je samozřejmě chyba. Já se stotožním. A nemáme alternativu. Aktuálně nemáme alternativu. Tak, pan Cibulka avizuje půl věty. Našemu členství v NATO. Jenom dořeknu. Máme 4 000 bojeschopných vojáků a 1500 členů aktivních záloh. 1500. S tím to neubráníte ani ten humpolec. Já souhlasím s tím, že při stávajícím početním stavu v nějakém rozsáhlejším konfliktu není armáda naše schopna obránit naše území. Na druhou stranu ale z ústavních povinností vlády vyplývá, že je povinna zabezpečit obranu našeho území. Ano. Proto vznikaly státy, aby obránili své obyvatele před vnějším nebezpečím, ale aby zajistili i jejich bezpečnost. To je jejich primární jako úloha. Takže tam ta role je naprosto jednoznačná. Já si dovolím ještě k tomu na to komentář. Já
sama možnost jezdit na jednání pracovně na průmyslový orgán NATO. Ano, je to mnohem pomalejší rozhodování, jsou tam velké názorové rozdíly, ale já sám osobně tuto instituci považuji za demokratickou protože musí zvednout ruku všichni přítomní, aby se něco stalo. Je tam možnost právě veta, což bohužel po Lisabonské smlouvě už neplatí v Evropské unii a tam ty velcí můžou válcovat ty malé. Takže na to z tohoto pohledu je pro mě demokratická organizace. A to netvrdím, že s každou operací NATO souhlasím. Ale to je to nejzranitelnější, protože tak, jak za nás nebojovala Anglie a Francie v 38., tak dneska za nás nebude bojovat NATO, protože vždycky se najde někdo, kdo nezvedne tu ruku. Souhlasím, obrana obyvatel je úkolem vlády za posledních 100 let. Tento stát nebyl schopen svoje občany nikdy chránit, když šlo do tuhého. Pánové, já vám všem třem děkuji za účast v dnešní diskusi. Děkuji vám, nashledanou. Vážení diváci, děkuji i vám, že jste se na nás dívali. No a příště na viděnou.